Ten parchant day trader tu naši loď fakt našel. Super, poletíme do Anglie. Bude to tam nejspíš drsný, hodně drsný. Můžu s váma? Pomůžu vám. Jasná věc, holka, nejsem lidský rodič. Jen na palubu. Ukážu ti té první linie. Jdem jim dát co pro to. Zažijou peklo. Pilotuju já. Začíná to. Vstupuje do naší atmosféry. ISS smete jako první. Obě potrubí selhaly, tresky nejsou k dispozici. Střep je nevyhnutelný. Hodně štěstí. A Bůh s vámi. Tak a mějte oči všude. Opatrně. Rytíři vždycky něco stráží. Počkej, podívej. To je keltský.